Strana 9, cvičení 2, přečteme si zadání. Řekněte, který řád rozhoduje o tom, které číslo je větší. Čísla porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší rovná se. Dívám se na úlohu A. Porovnávám dvě šesticiferná čísla. 3, 6, 3, 6. Takže musím porovnávat pěkně odleva jednotlivé stejné řády. Devítky na statisících nerozhodli. 10 tisíce, dvě, dvě, taky ne. 6, šest tisících taky ne. No tak stovky taky ne, desítky taky stejné, až jednotky rozhodly. Tady jich je šest, tady jich pět, takže číslo 926 316 je o jednu větší než 926 315. Porovnávám pěticiferná čísla, deseti tisíce nerozhodli, ale už tisíce ano. Tady jsou dvě, dva a tady tři. Takže 32 817 je menší než 33 817. Tak, 468 468 000, tak to nerozhodlo. 106, 160 rozhodli tady desítky. Takže toto číslo vlevo, je menší. 468106 je menší než 468 160. Tak, můžeme porovnávat i tady gramy, potom metry. Tak já vám dám chvíli vždycky náskok a potom se pokusím to vyřešit sám, jo? Takže porovnejte. Tady to bylo lehké. Tohle je šesticiferné číslo, tohle je sedmiciferné číslo, takže to má o jednu cifru více. Takže 325. 1600 gramů je menší než milion gramů. Tak, porovnáváme dál. Řekněte si to číslo na hlas. Porovnejte. Tak, co nám pomohlo? 100 tisíce? Mm -mm. Ale 10 tisíce ano. Takže 101 112 gramů je menší než 192 700 gramů. Tak, jedeme dál obě šesticiferná, postupujete zleva a porovnáváte. No a přišli jste na co? Že 542 245 gramů rovná se 542 245 gramů. Když prostě se neliší, tak se rovnají. Jdeme dál. No, tohle je na první pohled. 20 000 metrů rovná se 20 000 metrů, taky na první pohled 1000 metrů je víc než 100. A pozor tady, ano, 1001 metry, metrů je 1 metr, tak česky, než 1011 metrů. Pro jistotu řešení, tak já si myslím, že jsme se trošku procvičili v porovnávání čísel, která mají stejný počet číslic.